Dobrý den, pane Babiši. Jsem tady zase v tom sboru, jo. A vůbec mě tady nebaví, právě učitelka odešla na kam, jo. Takže jsem se rozhodl vám poslat tento vzkaz. Takže buď ticho, takže prosím, ať zavřete ty školy rychle, děkujeme, mějte se skvěle. Rád bych se podíval na tu vaši farmu, kterou máte, jak tam prostě máte ty lemury nebo co, tak děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Tak já vás zdravím, Ondřej, asi jste měli přestávku ve škole, byl tam celkem hluk, no. No ale musíte chodit do školy, my už školy zavírat nebudem, musíte se učit, hlavně jazyky, jo, několik. A makat na sobě a sportovat taky, to je taky jako důležité. Takže školy, proč bychom je zavírali? Musíte chodit do školy a učit učitelka, vás bude učit zajímavé věci, hlavně ne vás učit samostatnosti, nebiflovat se, vystupovat před třídou, jo, nebát se. No, farmu já nemám žádnou, já už vlastně nemám nic, všechno jsem dal do toho svěřeneckého fondu, ale budu dělat takové setkání. Budu mít víc času, takže klidně přijďte celá třída na návštěvu, nějak se domluvíme, nějak přes mail. Takže držím palce a učte se hlavně a dávejte pozor na covid.